Vždycky most! Vždycky most! Tohle místo se opravdu změnilo, to je Poznání, tady vidíte vyhrávají ty romské kapely, stovky lidí čekají na to, aby se mohli setkat tady s kluci, kdo se dělá. Podrobnosti dodáme, samozřejmě se podíváme na to, jak ten fenomén tohoto televizního díla změnil nejen tohoto místo, restaurace, ale zase náhled na celý most. Jak se také může eventuálně pomítnout do řešení problémů. Tohle město opravdu hodně, který stále ještě hodně. Vy jste připravili, jo, nějak připomíš si předtím, no, dej si. Prosím tě, pojď. Fotím, no. Jo, dík. Hej, more, pojď se. Teď děláš more a dochází. Jo, dík, dělej, vole. Já vás miluji oba dva, vole. Ještě druhou, keby se nepovedl. Jo, dík. Jo, ale fotím, zavolím mi. Ale je dobrý, ty vole.